Ciao Itka, buongiorno, ti raggiungo. Čau Andrea, vieni, ahoj, ahoj. Já vás moc zdravím z Itálie, jsem na krásném místě v Licano in Belvedere. Jsem tady na návštěvě u mého kamaráda Andrej Donoli, který je tady v Itálii zakladatelem energetického vibracionálního zemědělství. Je vlastně v tomto aspektu první, kdo se tady v Itálii těmito aspekty zabývá. A protože, jak někteří víte, naše asociace Inspirála je asociací, která přináší vědomý postoj k nám samotným a ke všemu, co nás obklopuje. A protože to, co nás opravdu zajímá, je propojit se vlastně s naší esencí, propojit se s esencí přírody, propojit se s esencí jídla, vlastně, které konzumujeme, protože to nás velmi zásadně ovlivňuje. Proto jsem tady za Andreou, aby nám pověděl něco o zemědělství vibračním, o zemědělství vlastně vědomém, o vědomých postupech v zemědělství, jak jej vlastně používat. Takže Andreo, ráda bych se tě zeptala, co vlastně přináší energetické zemědělství. Co je to energetické zemědělství? Andrea, cosa è la agricoltura energetica? È un insieme di tecniche che abbiamo, diciamo, compreso negli ultimi anni con una visione molto ampia, olistica, e permette di rigenerare gli ecosistemi con tecniche naturali, metodi naturali, in particolare con una parte energetica. Takže je to energetické zemědělství, které nám umožňuje propojovat ekosystémy, propojovat vlastně všechny úrovně práce se zemí, s vibrací, s energií, tak, aby vlastně země a půda prospívali. Ho iniziato nel 2012 a fare i primi esperimenti e nel 2018 ho incominciato a fare progetti nelle grandi aziende agricole e privati. Začal jsem v roce 2012 a v roce 2018 jsem začal dělat projekty pro společnosti zemědělské, pro různé zemědělské aktivity a pro různé zahrady, tak, aby se regenerovaly, aby se vlastně půda regenerovala, aby se vlastně rozložení v těch zahradách a na polích vlastně mohlo harmonicky rozložit do toho, aby prospívalo. E nel tempo abbiamo creato tantissime isole energetiche, grandi prodotti di qualità, e oggi abbiamo 700 aziende agricole per 7.000 ettari e 1.500 privati clienti in tutta Europa. Začali jsme postupně, v dnešní době už máme vlastně ve spolupráci více než 700 zemědělských společností, které pěstují v Evropě. 700 aziende agricole, 1.500 privati, 7.000 ettari. Okay. 1500 vlastně lidí, kteří se také zabývají zemědělstvím, pěstováním a našimi projekty vlastně také obhospodařují víc než l'ultimo era 1000? Privati 1.500. Okay. E quindi si può applicare dal terrazzo al giardino, all'orto, fino alle coltivazioni che sono in armonia con madre natura, ecco, sempre tecniche naturali, zero chimica. Takže je možné aplikovat toto energetické zemědělství, vibrační zemědělství na velikosti od truhlíčku, které máte na balkóně, přes zahrady až po velké pole, lány, viněty, boschi, castagne, patate, uliveti, frutteti, animali. Takže i třeba pokud máte sady s ovocnými stromy, anebo dokonce i pro toho, kdo chová zvířata. Facciamo degli esempi, così questa per esempio è una piramide. Podíváme se na pár příkladů, toto je pyramida. Possiamo caricare i semi prima di seminare per
migliorare la germinazione, la qualità del prodotto finale e la forza della pianta. Pyramidu můžeme dát nad semena, kde se vlastně můžou nabít semena předtím, než jdou do země. Ta semena se vlastně více otevřou, nachystají se na to, aby potom vlastně v zemi lépe rostla. Anche in casa, se uno mangia i germogli, per esempio, i germogli dei semi di girasole, di soia, che fanno molto bene, con questa tecnica miglioreremo la qualità, l'energia e la forza anche dell'essere umano. Takže tady to třeba můžete používat, i když doma si pěstujete, když si třeba necháváte naklíčit semínka, dáte si to vlastně na tu misku, kde nakličujete semínka a vlastně vytáhnete vibraci, vytáhnete energii nahoru, semínka lépe klíčí, více jich vyklíčí a jsou mají daleko vlastně vyšší nutriční hodnoty. Posso usarla poi anche grande, sempre più grande, per fare degli ettari o seminare nel mio orto, oppure caricare anche un rimedio, migliorare la conservazione e l'energia dei rimedi. Takže je třeba možné konzervovat pod pyramidou, když máte třeba esenciální oleje nebo nějaké tinktury, můžete zvyšovat vibraci i těchto, anebo potom jsou i pyramidy velké, větší, potom se na ně podíváme v některém z dalších videí, které můžete používat třeba na zahradě pro pěstování ovoce nebo zeleniny. Poi sempre in casa possiamo usare delle spirali piccole, medie, queste sono delle spirali che seguono una geometria sacra, come delle antenne incanalano l'energia. Doma můžeme používat tady tyto spirály. Ty spirály jsou vyrobené vlastně v posloupnosti posvátné geometrie. Tady vidíte, že mají určitou vzdálenost a určitou šířku. Samozřejmě zase můžou být menší a větší. Qua poi per spiegare meglio come funzionano si usa questo dispositivo che è stato inventato da Pierluigi Ghina e ci spiega come funziona l'energia sulla Terra. Toto je takový mechanismus, který byl vytvořen dal Sole l'energia viene a forma di spirale destrorsa gialla. Byl vytvořen Pierluigi Ghina, Italiano. Tady vlastně ze slunce přichází energie gialla, poi va dentro la Terra e esce a forma sinistrorsa blu. Takže questa qui invece è destra, sì. Takže vlastně přichází energie ze slunce ve formě spirály, vlastně pravotočivá, žlutá, přichází do země a vlastně potom vychází modrá energie levotočivá. E quando il giallo si unisce nel blu c'è il verde, come tutti gli alberi, l'erba che c'è sulla superficie della Terra. A když se vlastně žlutá energie a vlastně tady ta modrá energie propojí, tak je vlastně vytvoří zelenou energii, jako když propojíte žlutou a modrou a máte trávu a stromy a keře a zelenou barvu. Con queste forme siamo in armonia, per esempio, per catturare l'energia del Sole così o della Terra così e possiamo costruire dei dispositivi che fanno crescere le piante. Tímto způsobem můžeme vlastně stáhnout energii ze slunce nebo ze země a vlastně podpořit rostliny, aby vlastně rostly v jejich plném potenciálu. Altro dispositivo semplice è l'anello di Lakosky, di George Lakosky. Toto je vlastně velmi jednoduchý mechanismus Jiřího Rakoského, George Rakoského, který nám teď Andrea vysvětlí. Qui questi possono essere messi attorno alla pianta, sotto un vaso dove un cane, un gatto mangia, beve, per migliorare l'energia per gli animali. Toto můžete dát třeba pod misku, pod květináč, nebo tady tu menší můžete dát pod misku pejskovi s vodou nebo kočice s vodou. Oppure come un collier, un braccialetto, anche per gli umani, spesso
ci sono questi di rame. Come i braccialetti. Sì, Okay. sono braccialetti Nebo to energetici. můžete nosit jako náhrdelník nebo jako třeba náramek pro člověka? Sì, e poi sono circa 50 tecniche, parlo anche di questa che è un insieme di rocce energetiche che accumulano la luce e la riemettono sotto forma di infrarossi, luce che produce vita nel suolo e all'esterno. V našem portfoliu je víc než 150 technik, toto je jedna z dalších technik. Jsou to vlastně kameny, specifické typy kamenů, které akumulují světlo a vlastně když je dáte do země, tak prostřednictvím infračervených paprsků vyzařují vlastně do země světlo a zvyšují opět její vibraci. Abbiamo quindi più di 50 tecniche che spieghiamo e noi insegniamo nei nostri corsi. L'idea è di fare un'introduzione per tutti e poi dei corsi online e dei corsi dal vivo con te. Takže máme specificky 50 postupů, když zúžíme koncentraci, které bychom rádi přenesli s Andreou do České republiky prostřednictvím nejdříve nějakého videa, ve kterém vlastně představíme, co je to opravdu do hloubky energetické zemědělství, energetické vibracionální zemědělství, kde potom navážeme na konkrétní termíny, konkrétní data, nejdříve z online kurzy přes platformu Zoom a potom pozveme příští léto, v roce 2026, v červenci a v srpnu pozveme Andreu do České republiky, ti invitiamo in Repubblica Ceca. Sì, grazie. E l'idea è proprio di fare in inverno, primavera, una preparazione per spiegare come si usano, come si possono costruire alcuni dispositivi e poi fare la pratica in estate, così vedono realmente come funzionano e possono applicare nei loro balconi, orti, giardini o aziende. Perfetto, grazie. Takže můžeme se těšit na podzim teď roku 2025 a na jaře roku 2026 na online setkání s Andreou Donnelly s mým překladem a potom v létě 2026 se potkáme osobně s Andreou v České republice. Qui avremo la mia spiegazione in italiano, la tua traduzione e anche la traduzione dei documenti di aiuto in ceco proprio per aiutare le persone a comprendere e essere pratici. Devono essere operativi, pratici. Dobbiamo dare degli strumenti facili da usare subito. Takže to, co Andrea přinese do České republiky, je jeho velká zkušenost z energetického vibračního zemědělství v Itálii a v celé Evropě. Přineseme všechny tyto produkty, vlastně, které je možné i hned používat vlastně pro zvyšování vibrace půdy na zahradách, v truhlíčkách, v květináčích, ale i třeba u zvířátek. A hlavně vlastně přineseme to, co můžete i hned dělat, i hned používat pro to, aby vlastně vaše kultivace, aby vaše pěstování prospívalo. Andrea, posso ancora chiederti in generale se si riesce a dire cosa tutto porta alla coltivazione energetica? Certo. Perché abbiamo parlato del miglioramento della qualità della terra, ma anche del raccolto, eccetera, eccetera. Sì, ti faccio degli esempi. Quindi questo è un olio d'oliva. Siamo riusciti ad andare in produzione il primo anno, di solito ci vogliono da 3 a 4 anni. Quindi il primo anno le olive hanno fatto l'olio e hanno il 30% in più di polifenoli. Takže po prvním roce pěstování vlastně tady s energetickým zemědělstvím, vlastně za použití těchto dispozitivů a vlastně za s tou vědomou práci s půdou se vlastně společnost, která se věnuje pěstování oliv, zvýšili a vlastně produkci oliv a vlastně polyfenolu, který olivový olej obsahuje o 30%.
Questo è come una medicina, perché se riusciamo a riportare l'ecosistema in quell'energia primordiale, tutti i nutrimenti, quindi vitamine, oli essenziali, antiossidanti, sono nel cibo e non dobbiamo più integrare con dei prodotti a parte. Oggi mangiamo molti integratori perché il cibo non è più forte come una volta. Lo stesso facciamo con la pasta, con tutti i prodotti di elettrocultura, anche gli oli essenziali, di lavanda, oleje, těstoviny, víno tady máme, protože my, když vlastně vrátíme půdě její vibraci, její frekvenci, tak není potřeba, abychom se dopovali různými integrátory, potravinovými a tak dále, protože všechno vlastně potom to, co konzumujeme, se stane naším lékem. Certo. Il cibo deve diventare la nostra medicina, quindi quello che riusciamo a fare è migliorare la produzione, non fare più trattamenti, la qualità altissima e tutti i nutrimenti dentro nel cibo che mangiamo. Takže Andrea říká, že naše jídlo je naším lékem, nebo by mělo být naším lékem, a že je potřeba se navrátit vlastně tady k tomuto jednoduchému přirozenému přírodnímu mechanismu. A je to jeden z důvodů, proč Andrea přijede za námi do České republiky a proč otevíráme spolupráci s Andreou Donody, z jeho akademií energetického zemědělství vibracionálního a proč vlastně se věnujeme vůbec tady této práci. Andrea, volevo ancora chiederti quali sono i tuoi intenti, perché fai ciò che fai? Co, Andrea, moje otázka zní, proč děláš to, co děláš? Perché questi progetti permettono di rigenerare i luoghi, lavorare con la natura e lavorare con gli esseri umani per migliorare, fare vedere che c'è una strada alternativa, che abbiamo delle soluzioni, funzionano, abbiamo tanti clienti molto soddisfatti che vincono dei premi e quindi è un benessere per tutti, creare queste isole energetiche che siano delle dimostrazioni di un'alternativa che è in armonia con con madre natura. Grazie. Takže je to proto, že je pro mě velmi důležité propojit vlastně člověka s přírodou, tvořit rovnováhu, harmonii mezi člověkem a přírodou a je velkou satisfakcí, takovou duševní satisfakcí vidět, že vlastně pěstitelé prospívají, že jejich vlastně sklizně nabývají nejenom na množství, ale i na kvalitě a že vyhrávají různé prémie na různých soutěžích, ať už je to víno, ať už je to olivový olej nebo zelenina. A to, co je nejdůležitější, je, že spolupracujeme, že se tvoří nová přátelství a že vlastně pracujeme týmově. E mentre rigeneriamo gli ambienti, rigeneriamo le persone, trovano i loro talenti, la loro strada, ritornano bambini curiosi e poi possono insegnare agli altri, aiutare tutta la comunità a migliorare. A na této mojí cestě, kdy vlastně takto spolupracuji s lidmi, tak už přišli i lidé, kteří vlastně se toto naučili a šíří toto poznání a vědomí dál. Učí třeba ve školách nebo přednáší ve školách, v alternativních školách, učí, vlastně povídají dětem o tom, jak být vlastně v souladu s přírodou, jak tvořit harmonii. Con grandi colori, bellezza, gioia. Qui ci vediamo in inverno e primavera per prepararci e in estate di persona. Ve velké radosti a v barvách se uvidíme na podzim a na jaře a potom naživo v létě. Grazie, ciao, grazie. Děkuji. Ciao. Ciao.